aby mu všichni dali pokoj. Vyhoď mě tady. Zbláznil ses. Řekl jsem ti, že chci ven! Uteče do tajné skrýše. Kde si zavolej mi, máma. Ty jsi mě vyděsila. Pust mě dovnitř. Ale proč? Protože nevím, kam bych šla spát. Kde se s nevlastní sestrou Olé. Ukrývá před svými problémy. Neříkej nikomu, že jsi mě viděla. Přestaň se už schovávat. Když čas od času dostaneš ránu, nic se neděje. Já a ty v pondělí ve 20:15 na Joj Cinema.